přišel mi můj očekávaný měnič napětí, který jsem si našel na AliExpressu. Jedná se o značku FDIC. Dodání bylo velmi rychlé. Objednal jsem ho, jeden den jsem ho objednal a za 3 dny mi dorazil, což je super. Nešlo to teda z žádné Číny, šlo to ze skladu z Polska. A říkám, to dodání bylo expresní, za 3 dny jsem to měl tady doma. Pojďme se na něj podívat, na fešáka. Takže vevnitř krabici samotný měnič. Dáme si ho. Je to opravdu slušný kousek. Něco to váží, za chvíličku si ho také zvážíme. Tohle je čelní část, zásuvka, digitální panel, ovladač. Zezadu celkem masivní konektory pro připojení, šroubovací. Můj odhad, tohle je nějaká M8 závit. Co pak v tom balení máme dál? Je zde nějaký manuál. V anglickém jazyce, takže v pohodě, není to žádná čínština. Dále součástí balení nám Číňan zanechal 2 kabely pro připojení baterie, z které budeme ten měnič živit. Mým odhadem je to nějakých 16 mm. Nyní se ji trošku poměříme. Co se týče šířky, tak má 17 cm. Na dílku bez konektoru je to 30 cm. Když je potřeba vzít v potaz ty konektory a přesah panelu, tak počítejte spíše z 35,5 z 36 cm. Na výšku 8 cm. K tomu měniči. Je to měnič s trvalým výkonem, udávaným trvalým výkonem 2500 W. Těch 5000 je tady trošku matoucích, nicméně tohle by ten měnič měl zvládat v píku, takzvaně vrcholově, chvilkově, zátěž, otázka třeba 1 vteřiny, jo, při nějakém třeba rozběhu nějakého motoru. Jo. Dále je udávaný čistý sinus, což je důležité, například pokud s tím budete chtít napájet nějakou lednici, něco s nějakým motorem.